Ahoj, tady Anička. Ahoj, tady Anička a vítejte u dalšího Easy Czech videa. Dnešní video není jen tak ledajaké, je speciální. Je to video, o které jste si hodně psali do komentářů a které bylo hodně žádané. A je to naše první kolaborace s Easy Polish. Dneska budeme chodit po Praze a budeme dávat přečíst Čechům různé polské výrazy a polské věty. Budeme se jich ptát, jestli jim rozumí a případně, jak by je přeložili do češtiny. Tak jo, jdeme na to. Jdeme na to. Cześć, jak się masz? Cześć, jak się masz? Ahoj, jak se máš? Předpokládám. Cześć, jak se máš? Ahoj, jak se máš? Cześć, jak se máš? Ahoj, ako se máš? Ahoj, jak se máš? Cześć, jak se máš? Čau, jak se máš? Cześć, jak se máš? Ahoj, jak se máš? Cześć, jak se máš? Ahoj, jak se máš? Cześć, jak się masz? Asi, čau, jak se máš? Cześć, jak się masz? Co u ciebie słychać? Co u ciebie słychasz? Co se u tebe děje? Co u ciebie słychać? Asi, co u tebe nového? Nebo tak? Co u siebe slycháš? Co je u tebe nového? Co u ciebie slycháš? Co u tebe slyšíš? Nevím. To je spíš, jak se máš, ne? Co u tebe slycháš? Co u tebe nového? Co u tebe slycháš? Co u sebe slyšíš? Co u tebe slychac? Co u tebe nového? Co u tebe slychac? Proše. Prostě. Proše, prosím. Prose. Proše. Prosím. Proše, prosím. Proše. Děkuje. Děkuje. Děkuju. Děkuje. Děkuje. Děkuju. Děkuje. Děkuji. Děkuje. Děkuje. Nepřítomný. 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 To je jako, že jsem nepřítomná. No. Nepřítomný. Ale nepřítomný. Nepřítomný. Asi docela mi to zní jako nepřítomný. Nepřítomný. Dzisiaj ráno zjadłam na śniadanie jogurt truskawkowy i świeżą bułkę. Dzisiaj rano zjadłam na śniadanie jogurt truskawkowy i świeżą bułkę. Tak dneska ráno jsem zjedla na snídaní jogurt, truškakový, nevím, kakaový a svěže bulky, asi budou čerstvé bulky, nebo pečivo. Dzisiaj ráno zjadám na snídaní jogurt truskavkový i svěžou bulky. Dnes ráno jsem na snídaní snědl jogurt jahodový a čerstvou housku. Dzisiaj ráno zjadlám na snídaní jogurt truskavkovi i svězk bulke. Dnes ráno snídám, nebo jím na snídaní jogurt. To je toustový chleba, ne? Dzisiaj ráno zjedlám na snídaní jogurt truskovi a švěk bulke. Další ráno na snídaní s ním jogurt z houskou. Dzisiaj rano zjadłam na śniadanie jogurt truskawkowy i świeżą bułkę.
maju w końcu pojadę na wakacje. W maju w końcu pojadę na wakacje. W kwietniu, na konci kwietnia pojedu no? Na lodi. V maju ukonču pojadě na vakacie. V květnu jdu na dovolenou. V maju ukonču pojadě na vakacie. Ježiš, tak to vůbec nevím, co to může být. Co to může být? Půjdu na dovolenou. V maju ukonču pojadě na vakacie. V maju. A to bude v květnu. V koncu, na konci května pojadę na wakacje. Pójdę na dovolenou. V maju v koncu pojadę na wakacje. Všechny slova v polštině už znáte, ale pořád trochu zápasíte se slovy v češtině? Mám pro vás řešení. Můžete se přihlásit do našeho membership programu EasyCzech. Tam najdete další extra materiály k videím, jako například pracovní listy, seznamy slovíček anebo videa ke stažení, a to s titulkami i bez. Jestli máte zájem, podívejte se na www.easyczech.org/membership. A teď jdeme zpátky poslouchat polštinu. Šukám Agi. Kde ona jest? Šukám Agi. Kde ona jest? Hledám Agi. Kde je? Šukám Agi, kde ona je? Tak to je zajímavé, tak šukám je hledám. Tak to znám. Šukám Agi, kde že ona je? Čekám. Lada. Ani, kde ona je? No. To znám. Šukám Agi, kde ona je? To vůbec nevím, co je. Nevíš, co to no. Je? Seru na to. Kdo ona je? Hledám Agi. Kde to je? Kde je? Asi to nevím za druhý. Šukám Agi, kde ona jest? Hledám Agi, kde je? Šukám Agi, kde ona jest? Jde do sklepu. Potřebuješ čegoś? Jde do sklepu. Potřebuješ cegoš. Jdu do sklepa. No, sklep nebude sklep. No, nevím. Jde do sklepu. Potřebuješ cegoš? Jde do sklepa. Potřebuješ pomoc? Jde do sklepu. Potřebuješ cegoš? Jde do sklepu. Potřebuješ něco? Jde do sklepu. Potřebuješ cegoš? Jde do obchodu. Do obchodu potřebuješ něco? Jo? Jde do sklepu. Potřebuješ čegoś? Přestaň mě ciągle poprawiać. Přestaň mě ciągle poprawiać. Tady nevím. Tady bych řekl, že to znamená, že mě chceš popravit, nebo ne, přestaň mě popravovat, ale vůbec nevím. Přestaň mě cigle popravit. Přestaň mi to říkat. Přestaň mě cigle popravač. Přestaň na mě tak mluvit. Přestaň mě ciągle popravit. Ładnie pachněš. Co to za zápach? Ladně pachněš. Co to za zápach? No tak ty Poliaci to nemají úplně jako úplně sexy. Ladně pachněš. Co to za zápach? Ladně pachněš. Co to za zápach? Můžeš mi říct to, co to smrdí? Ladně pachněš. Co to za zápach? Hezky voníš. Co je to za vůni? Ladně pachněš, co to za zápach? Strašně smrdíš. Ladně pachněš, co to za zápach? Pěkně voníš, co je to za vůni? Ladně pachněš, co to za zápach? On pocaloval ją
o zachodzie słońca. On potlačoval, ja na záchod nechci. On pocaloval, ja o záchod chce slona. Nemám nejmenší tušení. A to je jako slon nebo slunce? Nebo... A to je jako záchod, záchodzí? Netuším tady to. On počaloval, ja o záchod slunca. Slyšel něco ze záchoda? On pocaloval ju a záchod ze slunca. Políbil jí a zapadá slunce? Při západu slunce možná? On pocaloval ją o zachodzie słońca. Ale piękne małe kozy. Patrz, Aga, patrz. Ale pięknie... Pięknie małe kozy. Patrz, Aga, patrz. Ale masz pięknie hezkie kozy. Pozor, ale pozor. Ale pięknie máte kozy. Patrz, Aga, patrz. Ale pěkné máte kozy. Pozri, Agi, pozri. Ale pěkně malé kozy. Potrz, Aga, patrz. Máte malé prsa. Pojď, Aga, pojď. Ale pěkně malé kozy. Pač, Aga, pač. Máš malé kozy? Petr, Aga... Patř, Aga, patř, to nevím. Ale pěkné máte kozy. Patř, Aga, patř, nevím. No máte pěkné kozy asi. Předpokládám. Koukni, Ago, koukni. Nevím, co to znamená. Ale pěkné malé kozy. Patř, Aga, patř. Tak co? Uhodli jste nějaké věty? Nebo jste se u některých začali červenat? Jestli se vám dnešní video líbilo, určitě se vám taky bude líbit video, co vyšlo na kanále Easy Polish, které dělala Aga a Justýna. Ty zase chodili po Polsku a ptali se Poláků, aby přečetli věty v češtině a uhodli, co znamenají. Děkujeme a uvidíme se u dalšího videa. Tak a teď zpravť kanál Easy Polish. Dovidzenia! Dovidzenia!